Zdravím vás, dámy a pánové. Dnešní video bude malinko speciální. Hned si vysvětlíme proč. Soused měl malinkou nehodu. Já vám ji teďka ukážu. V této ulici jsem vyjížděl z bytu nějakých 6 let a 6 let jsem říkal, že je to opruser. Několikrát jsem to měl i já sám na mále a prostě bohužel tam není taková možnost, aby policajti všechny auta, které stojí blízko té křižovatky, tak, že vy nemáte šanci se rozhlídnout doleva ani doprava. Přitom to je křižovatka, která je asi 15 metrů od základní školy. Tak prostě policajti to udělat nemůžou, protože by celou ulici museli vylifrovat pryč. No a bohužel soused měl teďka to neštěstí, že tam sejmul jednu paní v Peugeotu 307, 306, která teda předvedla docela solidní výstup svých mozkových blan a měla už druhou nehodu v měsíci, nebo jak jste říkal, ne? Takže ono to asi nebude úplně sousedem, jakož to, že když vidí, že tam stojí ty auta u křižovatky, tak by měla asi zvolnit tempo. Nicméně vina je jasná, vina je sousedovo. Já vám tu křižovatku ukážu i na Google Street View, kde je to focený tak před 10 lety, ale ty auta tam taky trošku stojí, sice to vypadá úplně v pohodě, ale v pohodě to není. Ale představte si, že ty auta tam teďka běžně stojí vysloveně až prostě v oblouku té křižovatky, takže vy nemáte šanci se rozhlídnout. Většinou si tam ještě se stoupnou s Berlingem červeným, což je poměrně vysoký auto, mohl by si dát pokoj. Takže tam není šance prostě vidět. No a soused prostě se rozhlíd, rozjel a najednou to tam přilítlo. Já ten záznam ještě neviděl, takže doufám, že tam bude něco vidět. A v čem to video bude speciální? No tak asi v tom, že my teďka to auto chceme dát trošičku dokupy, aby to nevypadalo tak blbě, protože nám to schytala pravá přední strana toho nárazníku. Musím ti otravovat tady souseda, jo? Schytala nám to pravá přední strana nárazníku s mlhovkou, blatníkem, blinkrem. A na tom Peugeotu tak to schytal přední blatník, oboje boční dveře, zadní lem, lišta dveří, no prostě celý bok v prděli, co si bude. Takže to dopadlo ve výsledku poměrně hodně dobře. No a teď to speciální. Posaďte se, uvidíte takovou smutnou věc a to je současný stav mýho bývalého Forestra. I'm free from living lies. Free from my own deception, headed the right direction. I walked through the fields of mud. I thought I'd find a shelter in you, a perfect sky. Doors open, doors close, and my heart again. Is full of
Tak, proč jsem vám to ukázal? Z jediného důvodu. Mě je toho auta docela líto a zasloužilo by si, aby se dalo zase do nějakého normálního stavu. Soused se hodně snaží, protože celý spodek, čepy, uložení, ramena a tak dále, to je všechno hotový. Auto je dokonce ve spod i vyvařený, takže snaha tam je, nicméně soused se jednou prostě takovou píčovinou dostal do určitýho průseru a nemá úplně peníze prostě na vyhazování do auta, jo? Má miminko, má přítulkyni, má nájem a tak dále a tak dále. A já cítím, že bych sousedovi měl nějakým způsobem pomoct, protože určitě mi všichni dáte za pravdu, že soused si u nás ve videích odmakal. Určitě všichni uznáte, že soused si to u nás prostě odmakal jako velkým kalibrem a já jsem mu to určitě všechno za celou tu dobu nesplatil, takže se cítím dlužníkem. A napadlo mě udělat úplně jednoduchou věc, kde vy o nic nepřijdete a soused by na to mohl něco získat. Na konci tohohle videa bude třeba 5-10minutová pasáž, jenom třeba nějaký hudby nebo obrázků a budou tam nasázený reklamy vedle reklamy, prostě třeba 20 reklam. A jediný, co vy byste mohli udělat, je to, že necháte prostě video doběhnout, dojdete si třeba pro jídlo, pro pití, aby ty reklamy tam byly. Ty reklamy úplně nejlépe rozkliknout, protože jinak nevydělají nic. Pokud na tu reklamu nekliknete, tak ona nevydělá nic, jo, jak si ostatní myslí, že když vyběhne ta reklama, že už to vydělává. Čili rozkliknout tu reklamu aspoň jednu, dvě a já veškerý výdělek, který tohle video bude mít, dám sousedovi na opravu Subara, kterou samozřejmě uděláme spolu. Základ je nalakovat kapotu a udělat něco se zadníma lemama. Uvidíme, jestli ten budget na to bude stačit. Myslím si, že to, i kdyby to mělo možná 100 000 zhlédnutí, že to úplně nebude asi vejvar. Ale já vám samozřejmě pak udělám video o tom, kolik to video teda vydělalo, třeba za 14 dní, protože potom už je ta sledovanost nulová. A společně s váma předám peníze teda sousedovi a on je povinně investuje do toho auta. Jestli jste to všechno pochopili a souhlasíte s tímhle nápadem, který si myslím, že nikomu nic neubyde, ba naopak někomu pomůže, tak vám moc děkuju, rovnou to klidně i nazdílejte nebo dejte palec nahoru nebo komentář, aby to video bylo víc viditelný. No a my se teďka podíváme teda, jaký vznikly škody. A zároveň vám předem moc děkuju i za souseda. On vám určitě potom poděkuje v jiným videu, protože teďka mi drží psa, aby mě... Ne, teď mi přišel do záběru, takže sousedem můžeš předem poděkovat. Děkuju všem. Počkej. Jestli se vidět. Hlavu dolů. Děkuju všem předem a budu se snažit za ty prachy to fakt dát dohromady, aby to nějak vypadalo. Že už mě to samotného sere, jak to vypadá a že nemám finance na to dát dohromady. A to je právě to, proč mě to napadlo. Protože tohle je nejjednodušší a nejlepší způsob, jak se o toho foze postarat. Takže předem vám moc děkuju a prosím, nepište u tohohle videa, že je tady moc reklam. Snad to všichni pochopí. Jdeme na to. Takže já se omlouvám za vítr, ale blíží se k nám otočená Sabrina. Nicméně sousedovo Subaru teda dopadlo takhle, jo. Jakože tohle všechno je starý. Tady to, počkejte, já vám to zase musím snad. Tady to všechno, to je, jestli si pamatujete, jak byl vždycky malej ťupínek od kamínku, tak tohle z toho vznikne, hoši. To je randál, co? To je hodně velký randál. Prostě špatně stříkaný lak. No ale novinka po té nehodě je teda tohle. Což, když to vezmeme tady z kraje. Ohnutej nárazník, nebo přídavný nárazník. Vycvaklej odstřikovač, prasklej blinkr, odřená krytka, prasklej nárazník, zde dítě porouchaný, mlhovka, mřížka v prdeli, mlhovka zatlačená, silně dovnitř, mřížka je tam prý někde v nárazníku. Někde
Tohle tady v té části. Jo. Tadyhle je celý nosník zmáčklej, celý se to vohlo dovnitř. Takhle to vypadá prvotně, takhle to vypadá po nehodě. Hele, to by strejda boural, víš, tady. Boural, naboural do jiný auta, víš. No, takže tady máme tu prasklinu, ten blinker. Co je ale horší, nebo co mě trošku teda zamrzelo, tak je to, že se nám prohnul malinko blatník. Malinko víc, tadyhle je prasklina, tadyhle je zlom. A tadyhle se nám vohnul, prostě tady vidět ten a odloupl lak. Ano, tady, přesně. Ne, do čočky ne, to je zlo. Ne. No a samozřejmě se nám utrhl kousek podběhu zde a vyrval nárazník z držáku, nebo držák, šroub tu zůstal. No takže my teďka se to pokusíme jen tak prostě porovnat, aby se s tím dalo jezdit, no. Ty vole! Máš štěstí, vole, že mě stály 2000 a stalo se jenom tohle. Máš štěstí. Jo. I'm Batman. Taky chceš být Batman? O, nechceš. Pejsku, budeš Batman. Tak dobrý, mřížka je docela v pohodě, no. Čekal, že bude nasrat. Děláš si sla? Jo, když tak prázdno, skoro. Hele, teď bude další nehoda. Sousedovi to zase odře někdo. Hele, ale je dobrý, že teď ti to odře Land Rover, vole. No. Ty vole, hrabačky, ty vole. Pěkně. Na zadní. It's breaking softly and the night is glowing true. I feel a million eyes. Teď se vám říká, že já bindrek. Dáš si sebe blázny? Dáš si sebe blázny? Já jsem blázny. Tam ho pusat do domu asi. Máš šuráka? Chceš mi říct, máš šuráka? Šurák, tak máš šuráka? Máš šuráka? Kdo tam ty držáky utrhal? Předchozí mřík. Bindr. Teď jsem si úplně vzpomněl, jak za mnou přišel jednou německý šéf, no. Že když mu v Německu opravovali odtahovku, tak mu doporučili vyndat všechny bindry, které tam byly ode mě a vyndal jsem jich asi 39, vole. Já mu říkám, šéfe, vole, berte v potaz, že jakmile to odštípu, tak už tam ten motor držet nebude. A on ne, že to musí všechno pryč, že mají být všude šroubky. Říkám, a proč asi dělají bindry, vole? Proč to drží na bindry? No, protože předchozí majitel to už měl taky na bindrech. Děláš si mě blázny? Ne, máš čuráka. Zase na druhou stranu, kdo takhle rychle sundám říšku, že jo? Teď to říkali. Ta bouře, co jsem teď, kde se jmenuje Penis. Denis. Tak jak, Denis nebo Denis? Denis. A najednou to je starostí. Najednou je to starostí. No a to je potraží. Ono to vždycky vypadá, jako že se nic nestalo. A ve výsledku toho vždycky je jak najedná. Ty to máš dobrý. Hele, tady je vidět, že jsem ten blinker kupoval novej. Že to bylo z vrakáče. No a už je zase po něm, do hajzlu.
Jo, ztráta vercajku, běžná věc. To když ty uklízíš už. Takže my už jsme blížíme, nebo jsme vlastně u závěru videa. Já jsem sousedovi pomohl akorát trošku rozebrat, jinak už si to doposkládal sám. Dodal nějaký šroubky, které kde chyběly. Podběh máme nacvakaný, nárazník máme přidělaný, nárazník máme i zbindrovaný, což by samozřejmě šlo normálně sletovat klasickou letovačkou na plasty, ale přece jenom ten nárazník už má fakt dost, takže nemá cenu to asi nějak víc řešit. Náhradní je ve sklepě. Náhradní má soused ve sklepě, ale potřebovali jsme, aby to vypadalo nějak, že jo, aby tam ta mlhovka držela, aby nárazník sobě neměl díru nebo ostrou hranu, aby tady neplandal podběh, aby prostě, když ho potkají páni příslušníci, VB, tak, aby neměli nějaký remci, ale my musíme teda horažďovický policajty jako ve výsledku trošku pochválit, protože víme, že na nás koukají, jak městský, tak státní, ví, že děláme i píčoviny, ale prostě taky zároveň vidí, že ty auta máme prostě vždycky tak nějak jako v rozumným normálním stavu. Ba naopak, si myslím, že oproti jiným. A mě přijel protovská dopravka. Takže, no, ale prostě horažďovický jako na nás jsou prostě hodný, zbytečně nás nezastavují pořád dokola, akorát teda jedno období jsme měli, kdy nás zastavili asi 7x. A ani jednou jsme neměli zelenou kartu, což nicméně není ani povinnost už dneska ji u sebe mít. Ale od té doby klid, takže se vidíme, koukneme se na sebe. Já si zkontroluji, že svítím, jsem připoutaný a pohoda. No a soused s něma taky nemá žádný problémy, protože Subaru sice nevypadá hezky, ale technickou to má a ze spoda je to auto. Všechno to má. Ze spoda je to auto prostě udělaný, to už jsem vám říkal na začátku. No a vy nezapomeňte na to, o čem tohle video je, protože teď přijde ta sekce, kde bude třeba hrát jenom hudba, nebo budou nějaký fotky, nebo co. A najebu tam... Nebo možná dodělá to video, jak jsem dělal podvozek. Nebo tam třeba bez zvuku hodím do pozadí video, jak dělal soused podvozek, to je pravda. A prostě bude tam reklama vedle reklamy. A vy opravdu, když ji rozkliknete, tak to vydělá třeba to... Jako jedno zhlédnutí asi 0, ne, třeba jeden halíř, ani ne asi, ale ono, když vás třeba bude 50 tisíc a uděláte to každý třeba 5x nebo 10x, tak by z toho něco mohlo kápnout. Já si upřímně dokážu představit, jak moc, ale třeba kdybych sousedovi dal 5 tisíc, tak by to bylo úplně libový, jako, ale 5 tisíc mi v životě žádný video nevydělalo, takže to by byl asi hardcore, ale třeba jo. Takže uvidíme, aby tohle auto bylo prostě v pořádku, protože mě ho za prvý líto a za druhý prostě, ať to aspoň hezky vypadá, když už ze spoda je to udělaný, tak se to musí udělat i zvenku. Jo, a můžu vás nalákat na to, že třeba tu kapotu budeme lakovat samozřejmě sami. A to už je metalíza s čirým lakem. Ha, jiný level. Hele, smějte se, tady nebudu říkat ani Patreon nic, tady pomůžete těma reklamama. No ale sponzor pořadu je samozřejmě Mro Auto, který má teď samozřejmě nově i blog, takže popisek, bude tam odkaz navíc. A já jsem si to pročítal a docela zajímavý jako. Takže koukněte. Čau.